Přeludy pouště tvoří odraz světla nad rozpálenou krajinou. Julie a Igor Pjačkovi svou poušť pláten zalidňují bytostmi, jako jsou víly, tanečnice, elfové, bohyně nebo čarodějky. Tyto bytosti ve výtvarném pojetí obou manželů ukazuje výstava ve Slovenském institutu, nazvaná Fata Morgana. Julia Pjačková je snova. Ona vidí tu Fata Morganu nežně v ponímaní v tom ženskom, v krásnom. Fata Morgana Igora Pjačku je dost realistická, ale tak isto je plná preludov, ale skôr expresivních. Vo svojej tvorbe sa venujem rôznym oblastiam, ale tu sú práve vybraté obrazy z námety krásnych víl, žien, osudových žien. Vystavujem také dva okruhy obrazov. Jedny sú venované súčasnosti, žene, kráse ženy 21. storočia a druhá časť je venovaná naopak minulému obdobiu, zhruba polovici 20. storočia. Sú inšpirované filmami noir. Na vernisáž výstavy dorazili i přátelé manželů Pjačkových. Igor Pjačka, to je vlastně jeden z mých nejoblíbenějších autorů a já jsem vždycky fascinovaný z toho, jak on je pilnej, pracovitý, no prostě skvělej malíř. A Igora si vážím jako naprosto geniálního kreslíře. A na těch obrazech je to taky vidět. Že? Výstavu Fata Morgana můžete ve Slovenském institutu na náměstí Republiky shlédnout až do 28. února.